150letou historii a činnost Jednoty českých matematiků a fyziků a také její ostravské pobočky přibližuje výstava v Porubské galerii Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava. Jednota sdružuje matematiky, fyziky, učitele, studenty a příznivce těchto a příbuzných vědních oborů. Je zakládajícím členem Evropské matematické společnosti, Evropské fyzikální společnosti a garantem členství České republiky v Mezinárodní matematické unii. Vznikla ze Spolku pro volné přednášky z matematiky a fyziky, který v roce 1862 založili studenti Filozofické fakulty Pražské univerzity. Ze severomoravského regionu pocházejí i dva ze zakladatelů jednoty, a to Hugo Pavlík a Josef Lošťák. Ten byl dokonce v letech 1862 až 3 jejím jednatelem a v letech 1863 až 4 předsedou. Josef Lošťák byl také prvním, kdo měl ve spolku přednášku v českém jazyce. Ostravská pobočka Jednoty českých matematiků a fyziků pak byla založena v roce 1957 a jejím současným předsedou je docent Zdeněk Boháč, zástupce vedoucího katedry matematiky a deskriptivní geometrie Ostravské vysoké školy báňské Technické univerzity. Výstava mapující 150. výročí založení Jednoty českých matematiků a fyziků potrvá v Porubské univerzitní galerii až do konce srpna.